Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný a jsem rád, že dneska můžu zdát hold a respekt všem šachovým rytířům, kteří hráli mezinárodní mistrovství České republiky tělesně postižených mužů a žen, které se hrálo v září 2017. Pro mě jsou všichni vítězové a všichni hrdinové. Možná v knížkách se píše o velmistrech a mistrech a mistrech světa, ale tady tihleti lidé si zaslouží náš obdiv a náš obrovský respekt, protože co oni dokázali v životě a jak hrajou skvělé šachy, tak to je opravdu síla. Podíváme se tady na dvě krásné partie vítěze Milana Babuly, mimochodem je to hráč Vlčnova a jsem strašně rád, že to je hráč Vlčnova, protože tento člověk mě dává mnohem víc, než si sám dokáže představit. A podíváme se na mail, který jsem dostal. Doporučím si to zastavit, protože to bude na 3 stránky. A ta 3. stránka, tam je jedna obrovská myšlenka, kde prostě musíme si všichni říct, že tohleto jsou opravdoví šachoví rytíři. A já myslím, že tohleto přísloví je opravdu, opravdu s respektem a s obdivem. Já si těchto lidí strašně vážím a chtěl bych říct jednu myšlenku, že příští rok v Praze je, myslím, mistrovství světa. A možná by bylo skvělé, kdybychom našli v sobě odvahu a možná udělali sbírku a možná těmto lidem dokázali splnit sen si tohleto mistrovství zahrát. Bude to v Praze, bude to dost drahý, ale tuhleto myšlenku možná v nějakém videu ještě připravím někdy před Vánocí. Možná by to stálo za to a možná ty sny můžeme my jim splnit. A teď se podíváme na 2 partie. Já věřím, že ty 2 partie stojí za to, abyste viděli, že ty šachy umí výborně hrát. Takže zapnu šachovnici. Ta první partie vypadá jako francouzská. Výměna francouzská, dokonce budou 2 francouzské. A říká se, že výměna francouzská je remízové zahájení. Dokončený vývin E5. Takže je tady izolovaný pěšec, který samozřejmě je slabinkou v koncovce, ale tady je ještě střední hra. Takže podíváme se na střední hru. Střelec E3. A teďka přichází docela pěkná strategická myšlenka, kterou komentoval Milan Babula. A Milan Babula je prostě člověk, který říká, že někteří se šachy snaží učit hrát a někteří se snaží učit chápat. A to chápat je víc, takže já vám chci ukázat, jak se šachy mají pochopit. Dáma D3. A zeptám se vás, jaký strategický plán byste teďka černými chtěli hrát? Doporučím si to video zastavit, zapřemýšlet a dát strategický plán. Nechtějte od toho slova strategický plán nějak moc. Prostě tah, který byste chtěli hrát, a ten tak si zdůvodněte, jakou má myšlenku. Protože Milan Babula mě vždycky říkával, že tah má mít myšlenku. Tah, který nemá myšlenku, je špatný tah. Takže si to video zastavte a najděte tah černýho. A ten tah je dáma D7, protože ten černý ví, že ten bílý nemá bělopolního střelce, tak ten bílý, a to v další fázi té party bude pěkně vidět, se pokusí hrát přes bílé políčka. Bílé políčka, díky tomu, že bílý nemá bělopolního střelce, jsou slabé políčka v táboře bílého. To je pěkná myšlenka, když hrajete
a máte dva střelce. Výhodu dvou střelců. Dáma D4. Další tah černýho je dáma F5 přes bílé políčka. Je zde z H4. Tento tah nemůže být nikdy dobrý, protože už Alechin říkával, že je zde na kraji šachovnice jenom k pláči a k smíchu. Dáma H5, zase na bílé políčko, G3. Karde, napadne věžku, věž A6, dáma B7, věž B8 a dáma je fuč. Zbytek partie je docela jednoduchý, samozřejmě černý se snaží všechno vyměnit, jenom ukážu ještě na konci, jaký mohl být pěkný mat. Místo A4 šlo zahrát H3 a po král H3 mohl být pěkný mat dáma G4. Tohle to jsou šachy a možná není k podivu, že dáma G4 je mat na bílém poli, teda černý postavil bělopolnou strategii a mat na bílém poli, to je prostě vrchol té strategie. Po A4 ten mat nebyl, byl to jiná bezpečná výhra a černý vyhrál. Druhá partie Milana bude bílými a bude to taky francouzská. A podíváme se, jak ty šachy jsou pěkné, když ten tah má nějakou myšlenku. Takže A3. Dáma H4 nemůže být asi správný tah. Takže E5, dáma E7, těch temp bylo poměrně moc, A4 v F6. B6, C5. Adib Milan napsal variantu, že kdyby ten černý zahrál dáma F7, tak se dostane ještě do větších problémů, protože po F6, F6 a C4 nebude slabší černý jenom v centrum, ale bude slabší i černýho krála. Takže z toho důvodu šlo C5, C4, máte dva střelce, měli byste otevřít pozici, takže C4 má myšlenku, že se otevírá. Otevírá se pozice výměnou pěšců. Docela pěkný, že kdyby to vzal střelcem, tak varianta je střelec B5, král F7, C4, střelec B7, A5 a po malé rošádě určitě ten černý bude mít starosti s tím králem na F7. Takže ta partie po CD5, ED5, šach, malá, velká, no, nevypadá to s tím černým moc dobře, věž E1, střelec, vzít to věžkou nešlo pro jezdec E5 a ten černý přijde o kvalitu, třeba tahem dáma G4. Takže šlo dáma D7, jezdec E5, dáma C7, vezme. A teď přichází vyhrávající motiv, takže si to video zastavte a abyste viděli, že ty šachy, když to člověk prostě chápe a vidí, tak jsou překrásnou hrou. Takže si zastavte a najděte vyhrávající tah bílého a je to jezdec D3. Napadne na C5, vynutí C4, jezdec C5 a převodem tímto jezdcem bílý získává minimálně kvalitu, protože dáma G4, věž D7, jezdec D7, věž E8, dáma F4, věž B8, pěkný tah, protože rozjí věž B1, věž B1 stejně a dáma F8. Tak tohleto byla teda pěkná výhra. Tohleto byly pěkné šachy a ještě jednou chci říct, že určitě to musela být překrásná šachová akce a stojí za to o těchto akcích mluvit, protože moc se o tom nepíše, není to v televizi, není to v novinách, ale je to na YouTube
A já věřím, že příští rok to mistrovství světa v Praze, že ta myšlenka není špatná. Ale dneska ta myšlenka byla o tom, že jsem chtěl říct, jaký, když máme vzor v šachu, tak víc než šachový velmistr je pro mě šachový rytíř. A tohleto jsou mý vzorové. Přeju vám překrásný den a věřím, že někdy příště na YouTube. Čau, čau, čau.